Nový dům u vody. Já mám určitou nějakou představu, ale v tomto případě by som vám chcel dať volnou ruku. Si zaslouží zařídit bez omezování se. Já celý ten interiér vidím taký ležerný, prostě taký letný, dovolenkový a oddychový. A ten rozpočet? Ja som si to tak tajne zatiaľ a pre seba len zrozpočtoval. Mne to vychádza okolo 20 000 toto. Nové bydlení Design. V neděli v 17.55 na Joy Family.